Jak byste tedy postupoval vy v případě vašeho volebního úspěchu? Pojďme si představit rozhodně, situaci, že jste vyhrál volby. Rozhodně je potřeba komunikovat s občany. Jak? Přece nemůže... No, veřejné debaty, ale ne až po tlaku občanské společnosti. Když tady vznikají otevřené dopisy a jsou tady prostě jedno zastupitelstvo bylo zablokováno. Pak se tady koná takové veřejné projednání potichu, nikdo o tom pořádně nevěděl. A ten způsob té komunikace s občany je katastrofální. Takže ta komunikace je základ. Vy se ptáte bydlení. My jsme samozřejmě pro bydlení. I ta lokalita Prokopa Hovlého je samozřejmě důležitá pro výstavbu. Ale racionálně, pozvolná. A ne, aby to bylo šestipodlažní budovy. To si nedokážu představit, ten způsob té komunikace, když tam byla nakreslena nějaká silnice a až teprve po tlaku občanů. A nám tady bude říkat koaliční partner současného vedení o tom, jak se dobře komunikuje. Takže ta lokalita samozřejmě využít racionálně, využívat nejmodernější technologie, udělat veřejnou architektonickou urbanistickou soutěž na to území, ne aby to dostala jedna developerská společnost na míru. A jsou tady brownfieldy různé, to znamená využívat budovy, které jsou aktuálně neobydlené, v soukromých rukách, Pikova vila například je aktuálně na prodeji. Pak tady bylo Ušňovské středisko, které město uteklo. Pak je tady budova za speciální školou, která patří soukromému vlastníku v Kutné Hoře. Takže vytipovávat budovy... Takže tyhle všechny vy byste se snažil získat a využít pro bydlení. Neříkám, že získávat, ale minimálně vstupovat do jednání tak jste se soukromými. Tak. No tak vstupovat do jednání se soukromými vlastníky, uvažovat o koupi, případně o nějaké spolupráci. A pak samozřejmě ta budova na té Jeníkovské ulici, na rozhraní teda Jeníkovské, ten žlutý, pro Čáslaváky, ten žlutý obrovský objekt kasáren, tak to je taky obrovský potenciál toho území. Takže znovu opět využít potenciál, protože je to pravda, nedá se úplně všude stavět, takže je potřeba to město ozdravit tímto způsobem, využívat dobře tyto prostory. Děkuju. Čáslav sobě, číslo 4 kandidátky. Poprosím voliče, Čáslavačky a Čáslaváky, aby dali křížek celé naší kandidáce.